Krásný dobrý den, milí šachoví přátelé. Já vás tímto srdečně vítám u 7. dílu našeho 10-dílného seriálu o roli jednotlivých figur ve všech třech fázích šachové partie. Než přejdeme k dnešní figurce, kterou bude dáma, dovolím si zmínit a poděkovat především za finanční podporu nejen tohoto dílu, ale celého seriálu hlavnímu městu Slovenska Bratislavě. Dáma, jak samozřejmě všichni víme, je nejsilnější figurkou na šachovnici. A především v otevřených pozicích má dáma skutečně obrovskou sílu a o tom se budeme bavit zejména v následujícím 8. dílu. Dnes bych vám proto rád řekl skutečně především o roli dámy v jednotlivých fázích šachové partie. Rovněž u dámy, podobně jako i u dalších figur, které už jsme zmiňovali, a o nich jsme mluvili v předchozích dílech, se její role v jednotlivých fázích šachové partie celkem liší. Na začátku šachové partie dáma zas tak silnou figurkou není. To je potřeba říci. A je to z toho důvodu, že na začátku partie dáma přece jenom nemá příliš mnoho možností, co dělat na šachovnici. Je to samozřejmě z toho důvodu, že šachovnice plná figur a dáma tím pádem na začátku šachové partie nechce většinou výjíždět příliš dopředu, protože zásadní problém dámy je pochopitelně v tom, že sama o sobě většinou nemůže být vyměněna za jinou figuru než dámu, protože jakákoliv jiná výměna je většinou pro tu dámu prostě špatná, právě protože je teoreticky nejsilnější figurkou na šachovnici. Proto dámu vyvíjíme na začátku šachové partie spíše skromně, někam na druhou, maximálně třetí řadu, a snažíme se ji příliš nepřibližovat soupeřově armádě, právě proto, že může být snadno napadána. To je právě častou chybou začínajících hráčů, kteří se naučí tahat dámou, objeví to, že dáma je opravdu strašně silná figurka a dokáže soupeři sebrat spoustu figurek, což je pravda, ale vyjíždí s dámou právě v zahájení šachové partie příliš brzy dopředu. Velmi typické je například to, že po E4, E5 zahrají začínající šachisté dáma H5. Což je svým způsobem docela pěkná léčka, protože například po tahu G6 přijde dáma bere E5 a hned bílý získává věžku, protože spolu s šachem černému králi napadá věž na H8. Pokud ale už je černý trošku zkušenější šachista a zahraje jednoduše jezdec C6, čímž si pokryje pešáka na E5, tak v dalším tahu prostě zahraje jezdec F6 a získá takzvané tempo. Což je právě problém toho, když dámou v zahájení šachové partie vyjedeme příliš brzy dopředu. Můžeme tím totiž darovat soupeři nejedno cenné tempo, což znamená, že soupeř rozehraje figurku a zároveň právě napadne naši dámu. Ta dáma se musí stáhnout někam zpátky a tady vidíme opravdu typický příklad toho, že výjíždět dámou brzy dopředu se prostě nevyplácí a jenom to pomáhá soupeři. Existují samozřejmě ale výjimky, kdy to špatné být rozhodně nemusí, kdy to je naopak velice dobré. Jednou z výjimek je varianta ve Philidorově obraně, kdy po tazích střelec C4, lépe řečeno po tahu střelec C4, nesmí černý zahrát střelec E7. Což vypadá jako normální přirozený vývinový tah toho střelce. Problém ovšem je, že teď po D bere E5 už bílý získává materiál. Pokud černý na E5 sebere jezdcem, bílý koníky jednoduše vymění a zahraje dáma H5. A naopak v tento moment ten brzký výpad dámy má zcela jasný konkrétní smysl. Ta dáma totiž napadá nejen pěšce na F7 v součinnosti se střelcem na C4, ale také pěšáka na E5. A černý ke své smůle nemá žádnou možnost, jak pokrýt obě tyto hrozby zároveň. Pěšec F7 se celkově kryje velice špatně, protože vůbec nejde zahrát střelec E6. To by bílý jednoduše sebral a získal by díky vazbě čistou figuru. Černý tím pádem musí zahrát G6, ovšem po dáma bere E5, navíc hned ještě vysí věž na H8. A třeba pojezdec F6, střelec H6,
Bílý krásně zabránil rošádě, hrozí střelec G7, má pěšce navíc a velice pěknou pozici. Protože tady právě ta dáma na E5 vůbec nestojí špatně, naopak nepříjemně útočí na pozici černého a nemůže být dost dobře napadána. Pokud ovšem černý v této pozici vezme na E5 pěšcem, je to ještě horší, protože přichází nečekaný tah dáma D5. A také tady ten brzký výpad dámy je zcela plnohodnotný, protože znovu najednou právě kvůli nešťastné pozici černých figurek na D7, E7 se pěšák na F7 v podstatě nedá pokrýt. Pojďte z H6, střelec jednoduše jezdce sebere, znovu hrozí mat na F7, po rošádě se střelec vrátí na E3 a bílý má čistou figuru navíc a stojí v 8. tahu jasně na výhru. Takže tady vidíte, že i ten výpad dámy brzy v zahájení může být dobrý, ale skutečně pouze pokud ta dáma konkrétně vytváří buď více hrozeb najednou, nebo vytvoří takovou hrozbu, která se nedá rozumně pokrýt. Jinak ale obecně skutečně platí, že dámou vyjíždět dopředu se příliš nevyplácí. Další takovou určitou výjimkou můžou být situace, kdy například ve skotské hře po výměně na D4 černý ještě sebere na D4, což už moc dobré není, protože tady po dáma bere D4, jednak dáma musí jezdce sebrat a jednak tady právě platí, že pokud tu dámu nelze dobře napadat v centru šachovnice, pak ten brzký vývin dámy nevadí, což je právě tady. Černý už nemá dispozici přirozené tempo jezde z C6 a zahrát třeba tak C5 se nechce, protože to jednak není tempo. Tempo je pouze v okamžiku, kdy jsme zároveň s napadením dámy vyvinuli figuru. Zde jsme vyvinuli pouze pěšce, což vývin jako takový není. Především třeba po dáma D2 si teď černý hodně oslabil ta políčka D6 a D5 právě tím tahem C5. To znamená, že v takových situacích ta dáma v centru vůbec špatně nestojí. Dalším problémem brzkého výpadu dámy v zahájení může být to, že ta dáma často vezme takzvaného otráveného pěšce. To už jsme konec konců mohli vidět v úvodním díle věnovaném roli krále a tomu, že když dáma v zahájení sebere soupeřová pěšce a ztratí tím příliš mnoho temp, tak může právě ta strana velmi rychle prohrát kvůli tomu, že její král zůstane v centru šachovnice. To byla právě krásná partie Němcoviče, kde černá dáma sebrala otráveného pěšce na G2. Něco podobného je v další variantě Fridorovy obrany, kde po těchto tazích, nyní po střelec G4, bílý může zahrát velice pěkný tak střelec G5, což je zároveň krásná léčka. A černá dáma teď na první pohled může zadarmo vzít pěšce na B2 a ještě tím napadá věžku na A1. Zdá se, že bílý moc nemá jak pokryt tady tu věžku, tu hrozbu černého. Ale i zde je právě pěšec B2 otrávený. Bílý totiž hraje velmi silné dáma B5 a černý nemá jak utéct králem z E8, může pouze přestavit pěšce, jezdce nebo střelce. Je to ale úplně jedno, protože po jakémkoliv představení šachu bílé dámy přichází odtažný šach střelec bere F7 a bílý si prostě v dalším tahu sebere černou dámu, právě protože ta dáma sebrala otráveného pěšáka. I zde pochopitelně existují výjimky, tak jak skoro ve všem šachové partii. Například jedna z variant Najdorfova sicilské, to znamená sicilské z A6 v 5. tahu, se dá černými zahrát po střelec G5, E6, F4, tak dáma B6 a po dáma D2 klidně sebrat pěšáka na B2. Což je skutečně zcela plnohodnotná varianta. Dokonce tak černými poměrně pravidelně a rád hrával ku příkladu ex-mistr světa Bobby Fischer. A pokud něco hrával Fischer, tak to opravdu znamená, že se to hrát dá a hrává se to dodnes. Je to sice varianta, která je za černého velmi riskantní, protože ta dáma skutečně dělá příliš mnoho tahů. Už tuto chvíli vlastně zahrála dáma B6, dáma bere B2, dáma A3. Velmi pravděpodobně se bude muset vracet zpátky přes A5. Je to několik tahů za jednoho jediného pěšáka
Ale ta černá pozice je poměrně pevná a celá ta varianta je opravdu velice zajímavá. Takže toto je opravdu pěšec, který se nedá nazvat otráveným. Je to trošku riskantní brát takového pěšce, ale rozhodně tím černý tu partii v žádném případě neprohrává. Co se týče roli dámy ve střední hře, tak tam už pochopitelně dáma se stává velmi významnou figurkou. Ovšem ani tentokrát to není úplně ve spojení třeba se středem šachovnice, protože ten střed šachovnice je většinou hodně kontrolovaný různými figurkami, nejčastěji pěšáky, lehkými figurami, takže zase dáma ve středu šachovnice se ani ve střední hře necítí většinou moc dobře. Hlavní role dámy ve střední hře je pochopitelně při útoku na soupeřova krále. Tam často hraje naopak zcela klíčovou roli a často si říká, že útok na krále bez dámy se dost dobře nedá uskutečnit. Opět, i zde existují výjimky, dá se útočit i bez dámy, ale ta dáma skutečně, jakožto nejsilnější figurka, se v tom útoku na krále nesmírně hodí. Ať už v takovém případě, kdy ta dáma samotná se zapojí do matového útoku, nebo v takovém případě, kdy se ta dáma třeba nějakým způsobem obětuje za to, aby ten mat mohli dát další figurky. Připravil jsem právě několik takových rychlých matových útoků ve spolupráci s dámou. Tady právě bílý velice hezkým tahem dáma H6 dámu jednak zapojuje přímo do útoku, hrozí mat na G7 a zároveň ji vlastně obětuje. Pokud černý dámu sebere, i hned dostává mat, vyjíždí z G1. Pokud ovšem sebere na F6, tak po výměně na F6 taky vlastně není žádného léku proti matu. Po G6 prostě přichází dáma G7 mat. V další pozici bílý opět krásně využije dámu jakož to nejsilnější figurku k matovému útoku. Udělá to pomocí tahu jezdec F6. Čímž si otevřel tady diagonálu pro střelce a zároveň zabránil tomu, aby černý mohl toho střelce překrýt tahem F5. Díky tomu právě teď uskuteční krásný a typický matový manévr, ta spolupráce dámy a střelce. A takovýmto způsobem dá mat černému králi. Velmi typickým prostředkem v útoku na králi je oběť střelce na H7. Zde právě po oběti střelce bílý zapojí přímo do útoku dámu, tady ve spolupráci s jezdcem, a jedinou šanci černého, jak bojovat ještě v partii, je prostě odevzdat dámu, tahem dáma bere G5, pak má ovšem černý za dámu pouze dvě figury, což je materiálně málo. Žádnou jinou šanci ovšem nemá, protože ani ústup věže nepomáhá, černý král by prostě dostal mat na H8. Další příklad, kde se jedná o mat na H7 a konkrétně spolupráce dámy a jezdce, kdy právě obě figurky míří na H7 a bílý vyhrává krásným tahem jezdec D5, kterým chce odstranit právě toho bránícího jezdce na F6, a to buď jezdcem nebo případně střelcem. To znamená, že po E bere D5 přichází střelec bere F6 a černý znovu má jedinou šanci odevzdat dámu, ovšem pouze za dvě figury. Pokud to neudělá, tak prostě dostane mat na H7. Ještě jeden příklad opět spojený s matem na H7, tentokrát spolupráce dámy a střelce při takzvané baterii. Baterie vypadá tak, že dáma a střelec se dostanou na jednu diagonálu, kdy ta dáma stojí jako první, za ní stojí střelec a společně právě tyto dvě figurky útočí například často na pole H7 a tady konkrétně černý ani nemá vůbec žádnou možnost, jak překrýt tu baterii a tím pádem pokrýt hrozící mat na H7. Ještě se krátce zmíním o roli dámy v koncovce. O tom si trošku víc povíme v dalším díle. A znovu, role dámy v koncovce je trošku odlišná. Jednak se dá říct, že dáma samozřejmě zdaleka ne vždycky je v koncovce obsažena, protože konec konců, dokud máme dámy na šachovnici, tak se často dá hovořit o tom, že ještě vlastně na šachovnici koncovka není. Je to opravdu hodně sporné, kdy to ještě je střední hra, kdy to je koncovka. Každopádně platí to, že
Když už máme skutečně nějakou koncovku, ať už je to dámská koncovka, nebo třeba koncovka dáma a lehká figura proti dámě a lehké figuře a podobně, tak je dáma extrémně silnou figurkou. Právě proto, že v té koncovce je ta šachovnice už daleko volnější, je tam méně figur a to je právě ten parádní prostor pro tu dámu, kde se může nejvíce ukázat ta její síla a může krásně vlastně pobíhat po celé šachovnici. Takže v koncovkách je dáma pochopitelně extrémně silná figurka a řekl bych, že kromě toho útoku na krále právě v koncovkách se dá opravdu nejvíce prokázat ta její velká síla a to, že dokáže ovládat opravdu skoro polovinu celé šachovnice, což je strašně moc. Rád bych tady zmínil jenom jednu takovou důležitou věc pro ty koncovky a to, že v těch koncovkách ta dáma často potřebuje alespoň nějakou trošku oporu, pomoc, protože pokud už nám zůstane do koncovky jenom dáma a třeba jenom jeden pěšec nebo žádný pěšec, tak ta samotná dáma často nedokáže zvítězit i třeba proti materiální nevýhodě soupeře. Protože v takových situacích se dá na šachovnici postavit takzvaná pevnost. Jednu z typických pozicí pevnosti vidíme právě v tuto chvíli před sebou. Bílý sice má pouze věž proti dámě, ale tuto pozici začínou nelze vyhrát. Bílá věžka neustále chodí po políčkách H3 a F3, bílý král chodí okolo pěšce G2 na polích G1, H2, H1 a černý král se nikdy nedostane dále než na čtvrtou řadu, protože ta bílá věžka ho prostě odřezává, černý pěšec také nikdy neprojde přes pole H3 a toto skutečně je pozice, která se za černého nedá vyhrát. Dáma, přestože je prostě daleko lepší než věžka, tak tady konkrétně tu věžku nemá jak porazit. Podobná pevnost je i tato pozice, kdy má bílý pouze dvě lehké figury za dámu, ale ani tady černý nemůže zvítězit. Bílé figurky vytváří pevnost a všechna tato pole kryjí jezdec a střelec. To znamená, že černý král se nikdy do tohoto malého čtverce nedostane a tím pádem bílý král tady neustále chodí právě okolo svého střelce a ani tady dáma nemůže porazit dvě lehké figurky. Jsou to samozřejmě trošku specifické výjimečné situace, ale hezky ukazují skutečně to, že dáma, přestože je extrémně silnou figurkou a jednoduše řečeno nejsilnější figurkou na šachovnici, tak samotná dáma někdy opravdu vyhrát nedokáže, i když má vlastně materiální převahu proti soupeřově armádě. Takže proto je skutečně dobré, když ta dáma má k sobě ještě nějakého pomocníka. Výbornou spolupráci často v koncovkách mají například dáma s jezdcem. Což je z toho důvodu, že jezdec má vlastně jako jediná figurka na šachovnici jiný pohyb než dáma, proto se mohou právě tyto dvě figurky krásně doplňovat. A tady touto poučkou, to znamená, že dáma s jezdcem mohou být opravdu skvělí kamarádi na šachovnici, bych se dovolil zakončit tento díl věnovaný roli dámě ve všech fázích šachové partie. Ovšem dámou, jak jsem už říkal, budeme ještě pokračovat v dalším díle, ve kterém si ukážeme právě velikou sílu dámy v okamžiku, kdy je otevřená pozice, otevřená šachovnice, a tím pádem si ukážeme, co všechno dáma v takových situacích dokáže. Takže se těšte, budou to opravdu krásné dámské příklady.